Takže čau lidi, zdravím vás, jsem Phoenix a vítejte u dalšího videa a tentokrát jsem tady z Call of Duty Modern Warfare 3 a uděláme takovou novou sérii a to bude, že si chci vyexpit zbraň na zlatou prostě a budu to dělat na party a všechno budu natáčet prostě, budeme něco na způsob, jako dělá, nevím, Rady, myslím, že to jsem viděl, že on dělal cestu k max levelu a já dělám, že chci mít zbraň na max levelu. Tak se na to podíváme, asi si dáme, vezmeme si, asi USAS, nebo ne, USAS ne, Assaultku nějakou, s čím jsem hrál. Takže si vezmeme M4A1. A jako sekundárkou si vezmeme třeba asi MP9, silencer na ní, to už je. Vezmeme si throwing knife a flash, to souhlasí. To si dáme slide of hand a quick draw a asi si dáme stalker. Tak, dáme si specialist a to si dáme blind eye, hardline a si trap. Tak jo, pojmenujeme si třeba M4A1 a jdeme najít hru. Budeme hrát mod Kill Confirmed, můj nejoblíbenější herní mod. Tak 30 vteřin a mapa Seatown třeba. Tak, jinak bych chtěl říct, že abyste navštěvovali naše oba kanály, jeden je Bro Crafters LP, druhý Bro Snipers LP. Děláme edity na Bro Snipers LP, ale na Bro Crafters LP to dáváme Minecraft a různé jiné hry, potom bude asi ještě Bro Gaming. Tak, hra nám začíná. Výborně. Takže mapa Seatown. Ano. Tak, zapomněl jsem si dát nerušit. Nebo nepřítomně, ale to nevadí. To nějak přežijem. Načítá. Stále načítá. Hurá, tak jo, tak jdeme na to. Ty sáčko. Tak jo, jdeme. Pojď sem. Hello. Umřel náš nebo jich? Ty tady. Aha, a ten se tam objevil nějak záhadně. Tak jo, hodíme si nůž. Co to bylo? To byl kamikadze. Tam hodíme flash.
tvé FNG a Kimbo, tak to potom se nedivěj. Protože proti tomu se skoro nedá bránit. Já jsem tak nevšímavý, tak nechápu. OMG. Ale tak ty se spavnu a hnedka po mně někdo kropí, tak to je spavn za všechny prachy. Hej ty. Hajzla. A nebo se proti ním dá bránit jenom když nabijete. Ale proti Predátorovi se nedá bránit nijak. Pohodě. Tak. Mi ten nůž. Tak. No, jsem si měl nechat Eminu, cípli by oba. Slyšel jsem Javelin. Slyšel. You will die, motherfucker. On mě asi čekal, nebo mají advanced UAV. Ale já jsem sniper. Ale už jsem nechtěl se sniperkou, protože ty mám už skoro všechny na nějakém levelu a chci začít ze zbraní prostě na novém. Určitě budu si dávat i attachmenty na tu zbraň. Až bude gold a bude úplně cool. Co ty tady? Má na striker foregrip. I see you. Konečně. Tak jdeme na ty. Hej. Aha, FMGčka. Chci na mě nějak zaset. To byla MP7. Můj bože. Skoro 12-15. Se snajperkou mi to fakt jde líp. Tak. Nevadí. Tady se dávají dobrý tričoty. Ale kámo. To je fakt dost hrdinský zabít někoho, když přebíjí.
A ten se tady vzal jak? Ty už by měl ksichtě. Tak, počkáme si na další hru. A UMPčko. Dobrá, dobrá. A Red Dot. Tak jo, tak se na ní hodíme Red Dot. A klasik. Tak. Underground. Si chvíli počkáme. Jinak jsem třetí nebo druhá prestiž. Už nevím ani. Zelená je myslím druhá. Jo, mě když tak opravte, nechci kecat. Tak. Určitě musím si koupit nový Windows, mám XPčka, takže na tom nerozjedu ani Battlefield 3, ani Black Ops 2, takže na to si nemůžu zahrát teďka. Jinak Battlefield 3 už vlastním, to už jsem si koupil. A no, natočím z toho nějaký videa, určitě třeba trolling. To jsem hrál u kamoše a jde mi to docela. Tak uvidíme, počkáme si na to. Ale teď už Kill Confirmed, mapa Underground. Tak. Jsme zase 15. Sakra, sakra. Ale vyhráváme. Dobře. Tak dáme tady tu hru a ukončíme asi video. Hello. Tak, ten mi dal hezký hello. Já, tak to nejde potom, když je to přesilovka. Co to? Sakra. Dobře, AKčko, ale, nebo UMPčko, ale tak ty vado. Nevím, co měl. Co UMPčko?
8-7, furt pozitivní skóre. Wow. Protože já ho mohl, on mě takhle, já ho nemohl trefit a on mě mohl, jo, tak to bylo vychcený. Da AKčko je OP. Ale ne tak jako MP7. O ty, no vyžral. Ach jo. Tak, aspoň si vezmeme vestu. Ninja style. Tak tohle nevyšlo. Opa, ninja style. Haló. Ne, tebe jsem nevolal. Jeden skáče, druhý kempí. Jo, to jsou hráči, to jsem zase chytnul. Party. No pak je. MP9 mi to zachrání. Dobrá. Co ty ta... Ty. Ještě si vezmu nějakou OP zbraň, třeba MP7. A co to bylo, sakra? To jsem tak křivej? To bych neřekl. Nebo spíš na tady tu zbraň. Multikill! Ave. Dej. Ten poslední si mi mohl taky nechat, jako kámo. Tak, defeat. To je v prdeli. Skore. 14. O, tak taky byl ta party. Kdo ho nedostřílel.
nevím, nevadí. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího pokračování této cesty za zlatou M4 a 1. Takže čus.